Ahoj, jmenuji se Radek a dneska vás sebou vemu na výlet do vesnice Maxičky, která je kousek od Děčína. Vezmu vás sebou do lesa a podíváme se na místa, kde vznikly fotky, které právě vidíte. A tak se pohodlně usaďte, začínáme. Maxičky to je malá vesnička, kousek na sever od Děčína, která se nachází v lesích a kousek od německých hranic. My se vydáme směrem na sever a dojdeme až vlastně ke Grosser Sirchsteinu, což je taková stolová hora podobá poměrně děčínskému sněžníku, je vlastně o něco vyšší, ale na samotnou hru se bohužel nepodíváme, protože na to už nebylo ani světlo a abych pravdu řekl ani moc síly. No a vlastně dnešní celý blog bude víc o cestování než o focení. Trošku už všechny ušetřím teorie a budeme se spíš koukat na fotky a na cestu a na krajinu okolo. Tak vzhůru. Tak já vás zdravím, přátelé, a dneska jsme kousek za Děčínem, takový malý vesnice, která se jmenuje Maxičky. Je to vlastně kousek od místa, kde vznikl ten druhý fotovlog, který mám od jezírka, a tentokrát se vydáme zase nahoru, zase do Německa, a podíváme se nejspíš i na takovou nejbližší a vlastně i nejvyšší tady stolovou horu, která tady je, teda jestli půjde všechno dobře. Mám tady několik tipů, co se dá vyfotit, tak hurá na cestu a uvidíme, jak to dopadne. A zabralo to jenom pár kroků, já už vidím asi první věc, kterou zkusím fotit, a to jsou tady ty zamrzlý kusy nějaký, já nevím, kosodřeviny nebo co to je za keře, a podíváme se, jak to dopadne. Budou to asi nějaký detaily, tak myslím, že to nebude úplně nejhorší. Tak co musím přiznat je, že vůbec nevím, co tady o ty cesty dneska čekat. Vím, že to vede na sever, vím, že to bude lesem, vím, že minu nějaký malinký jezírko a že tam jsou takový zbytky jako tramských osad, spíš takových jako táboráků nebo to, co jim z toho lesníci nechali. Že dřív tady to byla prostě meka tady těch pravověrných trampů, než se z toho stala masová záležitost, takže vlastně ještě za komunistů a podobně. No. A co mám poslední dobou štěstí, je celkem počasí, protože musím říct, že jsem se sem předtím najezdil strašně moc, takže to bylo vždycky, přijel jsem, protože jsem věřil, že prostě když dojedu, že se to zlepší. Nezlepšilo, byl pršelo, prostě nedalo se v tom fotit, aniž bych se, já nevím, zničil výbavu, nebo byl hodně omezený, a hlavně jde o to, že člověka pak nebaví ani vůbec něco dělat, když je hnusně, i když v hnusném počasí vznikají pomalu ty nejlepší fotky. No, tak dneska mám kliku a mám ji asi po třetí po sobě, že je, no, pro fotografa slunečko není dobrý počasí, ale zase takovýto zimní slunce, s tím se dá hodně dobře pracovat. No, uvidíme, jak nám to dneska půjde. Pár fotek jsem už udělal vlastně hnedka, jak jsem vylez z auta, což byla taková halus, protože tam byly opravdu krásný zamrzlý rostliny, tak tam bude pár detailů. A já doufám, že až se dostanu trošku dál, tak tam se asi změní skladba lesu a budeme tam něco fotit mezi něj listnáčem a najdeme si tam pár nějakých subjektů na focení. Tak zatím jdeme. A jak už se ta kůrovcová kalamita pomalu šíří, že už tady to jsou lidma voloupaný stromy, aby se podívali, jak to vypadá, zastavili tomu šíření, a vlastně oni si takhle udělají test, a pak je poměrně jasný, že když máte takhle jeden strom, že těch bloučků je tam spousta, a vlastně tenhle ten les do, to musím říct, do 3 let bude muset být vykácený.
takže je to takový trošku smutný, ale holt máme smrky a ty se prej vyplatěj, tak si to užijeme. To je stejně pecka, člověk vyleze z města, vleze do lesa a co slyšíte? Nic. To je super. Tak jsem kousek od cesty našel takovýhle krásnýho macka. Sice je to nefotografovatelný, ale ten pohled o to stojí. No a takhle to prosím pěkně vypadá, myslím, že je 11. ledna 2020. Takhle vypadá zima v Čechách. Jediné, co je, že jsou asi, já nevím, 2 stupně pod nulou. Ale jinak byste vůbec neřekli, že tohle to není už jaro nebo naopak podzim. Čím je tady to místo zajímavé, je, že vždycky mezi těma obyčejnýma smrkama se ukáže takovýhle zapomenutý císař, co tady živoří. Tak ho zkusím vyfotit, jestli to vyjde, ale asi se mi ho nepodaří vůbec nějak oddělit od pozadí. Tady to je úžasná esíčkovitá zatáčka. Kdyby byl trochu tvořivej, tak bych si dovedl představit, tak já nevím, asi 5 metrů přede mnou holku v baťohu, dejme tomu vlastně jiný baťohy než Peak Design neexistujou, která by zasněně koukala na pařez. Je, to by bylo krásný a byl bych asi první, kdo by to vymyslel. A já musím se nad tím zamyslet trošku. Takže teď jsem dorazil na jedno místo, kde je takovýhle krásný strom nebo pařez a pokusím se to nějakým způsobem zpracovat. Ještě tu kompozici nemám úplně vymyšlenou a ani nevím, jestli se povede, protože tady budu zápasit s tím, že budu se snažit oddělit tady to od hodně světlého pozadí a jak je známo, tak světlý věci přitahují víc oko na ty fotografii. No, uvidíme, jak se s tím pak poradím v tom postprocesu, ale místo to je úžasný, protože kousek tamhle nebo tamtud, kdyby byla mlha, tak tam jsou úplně obrovský, mohutný nějaký duby nebo buky a najdete to vlastně, když půjdete po cestě, kterou mapu pak dám někde dole pod video a je tady takovej hrobeček nějaký. Asi tady někdo umřel, nebo jestli je to nějaký takový z těch tramských, co se dělali, když nějaký známější tramp umřel, tak se mu udělalo tam, kde to měl rád. Takováhle památka, no ale místo je to nádherný teda. Kdybych se měl vybrat nějaký poslední bejvák, tak vůbec bych se nezlobil za tohleto. Přátelé, teď se nacházíme u rybníku u Králova mlýna. A je to kousek vlastně už od německých hranic a musím říct, že jsem teda od té lokace čekal maličko víc.
teď ukážu vám to. Je to tady přírodní rezervace, zatím je bažina a takové věci. Ale myslel jsem si, že to bude malinko větší a že tady bude malinko víc vody. No. Vlastně teďka, jak jsou ty sucha, tak je to asi nereálný všude. No rozhodně se poučím ze svých vlastních pouček, když říkám, že člověk se musí rozkoukat, než na něco přijde. Já si zkusím zatím vyfotit tady tu cestu a když se pak povede něco dalšího, tak ještě ukážu pár fotek. Takže stojím tady u rybníka a snažím se najít kompozici. Prakticky nic se mi ještě nepovedlo. A zkouším tady aspoň jednu věc, kterou dělám s neutrálním filtrem. Nějaký odlesky na té hladině. No. Pozadí máme něco, ale fakt nevím. Chodím tady, nemůžu na nic přijít. Je to tady pěkný, ale nedává mi to prostě nic zadarmo, abych viděl a něco našel. No a ve finále se ukázalo, jak hluboce jsem se mýlil. Slunce začalo prosvítat pozadí mezi stromy, začalo to nasvěcovat krásně krajinu, sluneční paprsky prozařovaly na hladinu rybníka a já jsem poznal, že opět byla chyba, že jsem nečekal dlouho na jednom místě a propadnul jsem skepsi hnedka ze začátku, že se tam nedá nic fotit. Opak byl pravdou, stačilo se jenom koukat a ne hned podléhat depresi a trošku si to místo prožít. Takže podívejte se teďka na fotky a za chviličku budeme pokračovat dál. Se nám ten výlet začíná trošičku zvrtávat, protože jdu už asi no, skoro 2 hodiny prostě po lesní cestě. Okolo mě vůbec nic a zbývá mi ještě spousta kilometrů. Tak jsem zvědavý, jestli ještě dneska něco natočíme anebo vyfotím, protože okolí okolo mě je vlastně, jak vidíte, úplně stejný. Je to prostě klasický les, pár metrů doleva, pár metrů doprava. Jdu do kopce z kopce a nemá to konec. Tak přátelé, tak jsem asi 3 kilometry od konce dnešní cesty a musím říct, že fotek asi moc nebude, ale zase procházka pěkná. Podíval jsem se do Německa, tam bohužel většinou jsou zajímavější cesty, kterým jsem chodil, kde to bylo krásné, no jsem tady, to bylo takový prostě hustě lesní cesty, ale myslím si, že až tady bude jaro, tak to lidem bude padat čelist, tak jak je to krásný. Všude spousta kapradí, takže rozhodně doporučuji a až se budete pak chtít podívat nahoru, na horu, která tady je kousek odtud, tak asi bude lepší dojet odtamtud z Německa, protože to je trošku blíž. Tady u Děčínu budete minimálně nějakých 15 kráčků si dáte, jo, takže s dětma asi ne.
No a já zkusím udělat cestou naspátek ještě pár fotek, možná si něco povede, možná ne. A kdybychom se už neviděli, tak ještě bude pár záběrů z cesty tady. Král bude víc vlastně zase do Maxiček, kde parkuju, a já vám děkuju za pozornost a příště zase ahoj. Takže pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru, můžete dát odběr a uvidíme se zase někdy příště u dalšího výletu. Ahoj.